říjnu obdrželo město Valašské Meziříčí významné ocenění za podporu kvalitního života seniorů. Získali jsme cenu Makropulos, je to cena ministerstva zdravotnictví a ministerstvo zdravotnictví ji uděluje jednomu subjektu vlastně v rámci celé České republiky za ten daný kalendářní rok. Co rozhodlo o tom, že se Valašské Meziříčí stalo jediným laureátem ceny za rok 2021? Měli jsme jako první město v České republice vypracovaný strategický dokument přípravy na stárnutí. My ho máme od roku 2017 do roku 2027. Jsme referenčním městem pro všechna města v síti zdravých měst v rámci České republiky. Péči o seniory věnuje město trvalou pozornost. První ve Zlínském kraji zavedlo takzvané seniorské obálky. Formulář s potřebnými osobními a zdravotními údaji, který má senior v plastovém obalu na přístupném místě ve svém bytě. Zkušenost se seniorskou obálkou je velice dobrá a máme i pozitivní zpětnou vazbu od integrovaného záchranného systému, kdy skutečně záchranáři, zejména zdravotnická záchranná služba, seniorskou obálku využívá a může lépe pomáhat při zásazích domácnosti u seniorů i u lidí se zdravotním postižením. Již 13 let realizuje Valašské Meziříčí iniciační seniorský program 60 a víc neznamená nic. Motivujeme seniory, kteří se do toho zapojí, většinou jich bývá 100 až 120 ročně, do pohybových aktivit a vlastně do takové osvěty v oblasti zdravého stárnutí. Cenu Makropulos převzali z rukou ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha místostarostky Zdislava Ostrčilová a Ivona Vojáčková společně s Alenou Stříteskou, koordinátorkou zdravého města Valašské Meziříčí. S tou cenou je spojena také vlastně peněžitá odměna nebo dar, a to je 300 tisíc. Ten teda můžeme využít pouze na aktivity ve prospěch seniorů. Slavnostní ceremoniál se uskutečnil v Emauzském opatství v Praze. Součástí gala večera byl koncert kytarového virtuóza Štěpána Raka. Série letošních podzimních technických jarmarků pro žáky 9. tříd pokračovala 22. října ve Valašském Meziříčí. Krajská hospodářská komora vyzvala k účasti firmy z oblasti strojírenství, světelné techniky, chemického a potravinářského průmyslu a stavebnictví. Považujeme za velice důležité, aby žáci mohli vidět, jak to vypadá ve firmách, jak se můžou uplatnit, na jakých profesích. Jsme jim připravili ukázku toho, jak vypadá práce projektanta, projektování v 3D, jak to vypadalo dříve, jak nyní, jaké jsou moderní trendy. Spojíme to vždycky s prezentací školy, v našem případě střední průmyslové školy stavební, která řekne, co naučí děti a my jim řekneme, kde pak můžou pracovat, na jakých pozicích. Jsme rádi, že můžeme žáky základních škol seznámit nejenom s možnostmi studia na naší škole, ale také s uplatněním, kterého mohou potom po vystudování dalšího návazného studia případně využít. Se svou prezentací se představila i Vsetínská střední průmyslová škola strojnická, tradičně ve společnosti CBG Automation. V této firmě, se kterou dlouhodobě spolupracujeme, je to o to více milé, protože tady teprve žáci uvidí, kde naši absolventi by mohli mít to uplatnění, ať už se rozhodnou jít do firmy přímo po maturitě anebo po absolvování vysoké školy. V oboru, ve kterém pracujeme, to je průmyslová automatizace s vysokou dávkou vývoje, tak v tomto oboru je velmi potřebné mít k dispozici špičkové odborníky z technických profesí a domníváme se, že právě aktivitou, jako je technický jarmark, se snažíme představit studentům atraktivitu tohoto povolání a atraktivitu oboru průmyslové automatizace jako takové. Moderní strojírenskou výrobu si žáci mohli prohlédnout ve společnosti Ponast, vyrábějící automatické teplovodní kotle. Myslím si, že někteří třeba, kteří chodí na školy tady v tomto městě, úplně ani neví, co se tady vyrábí, jak to vypadá, co ta výroba potřebuje a že to není jenom výroba, ale otevírá se tu hodně dalších možností pro lidi, kteří dělají v obchodním oddělení, v marketingu a tak dále, takže je to pestrá škála různých zaměstnání, která se tady dají uplatnit. Přišli jsme ze základní školy Křižná a asi mě nejvíc zaujalo, jak tam lakovali tím práškem modrým ty kovy. To bylo celkem zajímavé. Máte doma kotel nebo si třeba takové kotle viděl poprvé? Doma máme kotel takový podobný. Do technického jarmarku se ve Valašském Meziříčí zapojilo 9 firem.
Jejich branami prošlo přes 550 deváťáků ze 7 základních škol. Malý sport, velké úspěchy. Tak lze stručně charakterizovat Valašsko-Meziříčské M-studio Pole Dance. Jsme sportovní oddíl pod tělocvičnou jednotou Sokol Valašské Meziříčí a působíme zde již 6 let. Hlavně se specializujeme na dvě disciplíny, což je pole dance a aerial hoop, ale taky doprovodné lekce jako flexibility, posilování a tak dále. Za 6letou existenci studia si meziříčská děvčata vydobila pozici mezi nejlepšími. A to nejen v republice. Naše holky se pravidelně umisťují na mistrovství republiky na prvních příčkách. Hlavně naše Adelka Kubišová, která už se umístila několikrát v juniorech na prvním, druhém, třetím místě. Největší úspěch Adelky Kubišové bylo, že se kvalifikovala na mistrovství světa v Rusku, v pole art. A teďka se nově kvalifikovala na mistrovství světa do Itálie. A stejně tak naše druhá úspěšná reprezentantkyně Lucie Mikšánková, ta se taky umístila teďka na krásném třetím místě v mistrovství pole art v České republice a rovněž se kvalifikovala do Itálie. A ještě jsem chtěla zmínit velký úspěch naší Lucky Mikšánkové, která se umístila na krásném 12. místě na mistrovství světa na Floridě v roce 2018 a na krásném 7. místě na mistrovství světa ve Finsku v roce 2019. 14letá Adelka Kubišová trénuje cvičení na tyči a na závěsném kruhu několikrát týdně. Je to velmi náročné, hlavně na sílu a taky musíte být flexibilní. A za 2 týdny mám mistrovství České a Slovenské republiky. Vrcholem letošní sezóny bude pro Adelku prosincové mistrovství světa v italské Bologni. Jaký je tvůj osobní cíl? No, tak asi to hlavně užít, protože to bude po dlouhé době nějaká větší soutěž, když byl ten covid. Další úspěšnou závodnicí je paní Nela Šumberová, která se vrátila zpět ke cvičení brzy po porodu. Nešlo to úplně jednoduše, ale já myslím, že všichni bez rozdílu se vrátí, ať jsou po císařském řezu nebo přirozeném porodu. M-studio to ale není jen vrcholový sport. Naše lekce jsou vhodné pro dospělé, všechny dospělé. Máme třeba i přes 50 let, i dokonce 60 let, kteří chodí ženy. Ale i děti od 8 let a pokud by neměli žádnou průpravu, tak vždycky doporučujeme třeba na rok, dva chodit do gymnastické přípravky u nás v Sokole a veškeré informace, kontakty na nás i na Sokol na tu přípravku najdou na www.sokolval.cz. Veřejnosti se M-studio představí v neděli 19. prosince v programu Vánoční naladění v Meziříčské Sokolovně. Od roku 2018 je v České republice realizován osvětový projekt Senior bez nehod. Program zaměřený na bezpečnost seniorů v dopravě se odehrává formou odborného výkladu, kombinovaného se zábavnými scénkami a instruktážními videí. Ve Valašském Meziříčí se zájemci sešli v místním klubu seniorů. Senioři jsou jedna z vlastně nejohroženějších skupin účastníků silničního provozu, proto se jim v rámci komise MESI velmi intenzivně věnujeme. Senior bez nehod je v našem městě již po třetí. Je to formou divadelních scének, takže seniori se vzdělávají tímto způsobem. Je to velmi oblíbená tradiční akce, kdy každý rok je upgradeována, tentokrát třeba o novou dopravní značení. Samozřejmě seniori si opakují pravidla, jak zipovat, jak jezdit po dálnici, jak se chovat na železničních přejezdech, kde nám umírá ročně desítky lidí. Samozřejmě i užívání léků, jízda se spánkovým deficitem a podobně. Poučení i fakta. Tak by se dalo shrnout poutavé představení zaměřené na bezpečnost seniorů v dopravě z pohledu řidiče, chodce, spolucestujícího, cyklisty a cestujícího v městské hromadné dopravě. Objíždíme moravská, česká, slezská města a obce, kde v těch klubech pro seniory, nebo ať už jsou to kina, nebo ať už jsou to i divadla, tak tam vlastně to představení nějakým způsobem reprezentujeme seniorům. Z přednášek, které jsou pro návštěvníky zdarma, si diváci odnesli užitečné dárky. Každý dostane nákupní tašku s reflexními prvky, samozřejmě reflexní náramek, reflexní pacičku, kterou si může nalepit třeba na kolo. Do poloviny listopadu zamíří projekt Senior bez nehod do dalších 8 moravských měst.